Já doufám, že ano, že se podařilo vytvořit takové vakcíny, které budou fungovat na stávající mutace, ale i ty budoucí. Já jsem očkovaná. Ani mě to moc nepřekvapilo, protože mě zvali asi před rokem, ale to mě zrovna předělávali chrup, takže jsem se nemohla zúčastnit. Nyní mohu. Já doufám, že budeme hovořit pouze o sexu. Takže podle našeho průzkumu, který jsem udělala s kolegyní doktorkou Martincovou, která je autorkou knih o sexuální výchově, jsme udělali vlastně průzkum, kterého se zúčastnilo něco kolem 1700 žáků a studentů základních a středních škol. A odsud vlastně jsme zjistili, že 11% těch žáků a studentů se na porno dostalo již v 6 letech. Takže je potřeba sexuální výchovu směřovat opravdu do nízkého věku. A to zejména ani ne takovou tu otázku zdravovědnou, jak funguje tělo, jak fungují ženské a mužské pohlavní orgány, ale právě tu ochranu před nějakými online manipulátory a agresory. To bude pro ty malé děti to nejdůležitější, protože oni se na těch sociálních sítích pohybují a vlastně neví, co je tam čeká, kdo je tam čeká, eventuálně kdo se je snaží ulovit. Ideálně by to měla být práce jak rodičů, tak školních pedagogů dohromady, ale bohužel 70% dětí čerpá informace sexuální výchovy právě z internetu od vrstevníků, což je zdroj naprosto nevhodný. Na panu Krausovi mě zajímá, jestli také dokáže hovořit otevřeně o sexu, tak jako my sexuologové. Ani ne, protože v televizi i v médiích bývám v poslední době poměrně často, takže už si musím zvykat.